Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry. Přicházíme o peníze. Ze hry The Kingdom, Two Crowns, DLC Northlands a... Jděte do háje. A my tady dostavujeme zase zeď pro jistotu. Já vůbec nevím, co je. Jo, ono vychází teprve. OK, ono vychází. Pojďme dál. My se musíme posunout tady jako závratně hodně doleva. Ty kráso, tady je ten mezera, ty fogo. Pojďme stavět rychle. Protože tady je potřeba to vykácet co nejrychleji ještě taky. Potřebujeme strašně moc stavařů, aby tady bylo. A... Jak jsme na tom tady s tou bránou? Tady, no, to já bych dal peníze teďka do lodi, ale to já nemůžu. Dáme tady bankéři peníze. Bankéři, pocám, dám ti spoustu peněz. OK. Tak jo. A máme nějaký stavaře volný? To jak to člověk hraje ob den, ob dva dny víceméně teďka už. Tak to je těžký, tyjo, si pamatovat, kolik čeho mám. To není úplně jako sranda. Tak, doufám, že to tam je postaveno, ano. Oh no. Oh no. Oh no. Kolikáte, jo, dobrý. Jsem myslel, že jde vlna, ale to bude, to úplně nestíháme, já budu muset hodně aktivně tady pomáhat. Budeme muset velmi aktivně pomoci. Velmi, velmi aktivně, protože oni než dojdou, to bude trvat. A tu další zeď já už nestihnu postavit, to je problém. Takže... Jak to uděláme? To už je aktivní, že jo? Ano, samozřejmě, to je aktivní. Takže si tady počkáme asi. A budeme pozorovat, jak vycházejí. To už je útok? To už je asi útok. Mezi ně rozhodně zajíždět nebudu, protože oni na mě začnou útočit, jo, a já budu přicházet o peníze, takže to jako to dělat nebudu. No a tady nejsou ty? Tady jsou lučišníci. Takže musíme... No, to jsem teda zadal pozdě až. Musíme, no, tak to se nepovedlo úplně. Jaj. No dobrý, aspoň uhořela většina z nich, no v podstatě všichni uhořeli, dobrá. Ach jo. Tak to byla akce tohleto. Stavaři to jdou postavit rychle. No a my můžeme zaútočit, my tady máme dva, ne? My tady máme dva útočníky. Já myslím, že máme jenom jednoho. Tak si drží u sebe. Ne, dva máme, dobrý, dva máme. Asi. Teda tohle není, tam není rytíř, OK. Asi máme dva. Já si myslím, že máme dva. No, rozhodně to chce ještě znovu vybudovat. Možná to prvé... To ještě noc, ty bláho. Možná to prvé necháme, ať to dobudujou tyhle věci. A až pak vyšleme útok, protože... Protože ten útok může přijít i zleva, že jo? To by bylo nemilé. Tahle hudba je skvělá, jo. Blbé je, že nejde zesílit víc. Jo, jsem tady, jo, to je šikovné. Už to je upgradeováno. Na maximální možnou úroveň, ještě ne vlastně, ještě jednou. No dobrá, ne? Tady postavíme lepší zeď a pak zautočíme. Za rozbřesku. Úsvitu, ráno, jak chcete. Vy jste odvážní, lučišníci, tam nic nenajdete. Smrt tam číhá. Bourá, staví, hoši, neví co s tím.
Tak jo, pojďme sem. Dobrá, tady máme tyhle joudy, OK. Tady vezmeme farmáře nějaký. Obereme o těžce vydělaný peníze. A uložíme tady bankéři do banky, aby je zbankoval. Tak. Tak určitě probíhá. Napravo jsou dva tábory, co? No, to je... Tyhle tady jsou koroptvé veverky, tady zůstaly. Buď to zůstaly, anebo tady furt jsou, jo. A tady koukám zvěřinec normálně. Stále velký zvěřinec. Výborně. Velká to zeď postavena. Máme opět obranu, která brání naše pozice. A zde já budu hlídat dál, protože tady, jakmile tohle se zbourá, tak je to zase štreka doprava, a pak zase doleva, a pak je to jak u blbejch. A to mě nebaví už. Musíme to tady ubránit a zničit ten portál vlevo. A já mám taky pocit, že ta lepší surovina, to lepší asi dřevo, nebo či co to je, jako. To vypadá jako nějaké lepší dřevo. Au, ono ho to odrazilo, ono je to odrazilo, OK, dobrá, tak evidentně mi to asi nezabije, akorát tohle to zabije chudáka. Dělej, utíkej, proč střílí, ty vole, to Legolas nějaký tohle, pojď si proštít. Já jsem do nich najel a ono je to od toho. Ty bogo, to je zajímavé. Dobrá, to jsem nečekal teda upřímně, takže beru zpět, nezabije mě to. No, možná zabije, když to budu dělat často. Peníze pro rytíře, abychom jim prodloužili život. Dobrá, život prodloužen na maximální možnou hodnotu. Dík za peníze, já jdu zde opravit rozhodně zeď, protože tady byla nejspíš zbořena těmi hroznými strašlivými útočníky. Jo, to si pište teda. Ajajajajaj. Oh no. Před opravit okamžitě, nebojte se. Co vás tady porazili ty veverky, nebo co to bylo? Šmaria, pano. Tak jo. Sem pojďme. Bude lepší jet asi doprava, ne? Tak když vyjíždí parník, tyjo. Tady vezmeme prach nějaký. A pojedeme tudy doleva. Hele, už to máte jako... Ty vole, tady peněz. Ukecej. Už to máte zničený? Ježišmarja, vy to nemáte zničený? Vy jste se nechali zabít. Vy jste hovátka. No, nevím, jestli na to ty mý blesky měly nějaký účinek. Teď tam jdeš kácet ten strom, jo, ty jsi hrdina. Jestli na to ty blesky měly nějaký účinek, ale... Je možné, že ano. Je možné, že ne. Je možné, že... Je možné všechno. Tak, a je možné, že útok bude možný odevšad. Je možné, že na nás zaútočí. Ale nevím odkud. Takže to si musíme počkat asi. Tak mám hlavně problém s lidma teda největší. S čím tady rozhodně není problémy s půdou. Ty je tady... To je ta... jo, velký... Oh, to je masakrózní. Hej, ale oni, vlastně já přijdu o ty peníze, oni... Pusta ty! Blesky na tebe nebudu používat, to je ztráta blesku. Vy jste si nechali vzít. Dík. Aspoň takhle. Ježiš, ty toho máš, dej to sem. Ježiš, ty, hele, nechte si to, jo? Zase si to nechte. Zase si to jako nechte, to jen z toho. Budeme to jako hrotit, jo? Nechte si peníze. Tak, uši. Kam ty s váma? Pojďme kácet. Jdeme kácet. Juhu. Můžeme vykácet všechno. Celý lesy. Můžeme vykácet pralesy.
A naverbovat nové lidi. Ein, zwei. Policaj. Ej, počem ty vole, doleva, doprava, teď mi to vezmeš. Tí chuligány. Dobrá, tohle všechno vykácejte. Jedna strana. Kam teď? Máme dva nový naverbovaný. Musíme verbovat dál. Je lepší to projet takhle? Asi možná, nevím. Jsem si měl postavit ty portály vedle sebe hnedka zase klasicky spíš. To by bylo lepší. Když takhle na střídačku. Když začíná zima. 48. den. To už abychom tyhle vypadli. To už abychom odsaď vypadli. Hele, hoši. 1, 2. 1, 2. Zase. To jsou nějací vtipálci tohle. To už abychom normálně odsaď vypadli z tohohle ostrova. Protože tady už toho jako není moc, co bychom mohli získávat, brát. Takže tak no. Já jdu pryč. To si nech od cesty, kámo. Berserker. Berserker. Dáme ho nalevo. Tam bude velmi třeba. Farmáře. Taky potřebujeme. Koňu. Na pase. Tebe taky potřebuju, stavaři, protože o jednoho přijdem. Bude z tebe berserker. A tak máme farmáře. Mi připadá, jak by stačila jedna farma, tyjo, na všechno. Blup, doleva. No. Kam utíkáte, volové? Proč všichni utíkají, tyhle? To je... Nesmysl. Jednoho berserkera a jdou všichni. Všichni vůbec... Máme tu nějaké ticho. Ticho před bouří. Hromí blesky. Počkej, to dělám já. Užijte si to. Užijte si, ohníček. Hoši, připravte špekáčky. Už jdou. Zemři. Na rozkaz. A, žije. Zachraňte mě. Zapte ho. Wow, dva tam byli. To byly jak siamská dvojčata. Myslíš, že mi unikneš, parchante? Ani náhodou. Žádné utíkání nebude. Umírání. To ano. Utíkání, to ne. Tak pojďme. Chtěl by to postavit jakousi zeď ještě někde. Před tím molem. Ale já nevím. Já nevím. Vím? Či nevím? Nevím, kde ji stavět. Tady je další, to vidím. Vidím i tady něco. Nevidím. To je blbé. Pojďte postavit tohle, když už jste tady, hoši. Ať se neflákáte. To vy umíte. Flákat se, bando jedna líná. Dobrá. Vemte si peníze, tak abyste měli. Dobrá. Hele, berserker here. Krásný. Nějaký nový Jouda nezaměstnaný. Krásný. Další Jouda nezaměstnaný. Tři farmáře mám. Ježiš, to je super. Hej. Ty máš peníze. OK. Tak, co z těch dalších uděláme? Rytíře doleva, abychom co nejrychleji zničili... Abychom co nejrychleji zničili ten portál vlevo, ten molový portál, počkej, já musím doleva, zde, tak, hoši, počkejte, to je zbourané, on to mi nikdo neřekl. Tímhle vy to nedokážete ubránit, aspoň jeden večer to ubránit, aspoň jednu noc tady normálně jako mít lidu.
bezpečí. Za zdí. Palisádou. Dřevěnou zdí. Dáme do foroty nějaké štíty. A budeme doufat, že to opraví. A když tak pojedeme naproti. Naproti. Pojedeme naproti našim démonům. Prve se teda napapáme, že jo? Boj proti démonům, nalečno to jako to není dobrý. Musíme mít nějakou trávu v žaludku. Zemřete! U Thorova kladiva pojdete! Cítni. Jenom jako se obávám jedné věci. A to, že když jsem teď tak mocnej a dokážu tak mocně a snadno ničit všechny tyhle ty bestie, co na mě chodí, co mě čeká dál? A prosím, to není pozvánka, abyste v komentářích psali doslova, co mě čeká dál. Ne, prosím. To já si nechám překvapit, ale tuším asi, že to nebude nic příjemného. Vzhledem k tomu, že těch změn tady proběhlo opravdu hodně. Takže pojďme stavět. To je jediná rada, kterou teďka můžeme dát našim tady souputníkům. Jdeme stavět. Postavíme zeď. Upečeme třeba chleba. A uvidíme, co z toho bude. 39. Auč. Musíme rychle pryč. Rychle na čtvrtý ostrov. A to tak, že možná jako velmi rychle. Tyjo, už jsem tam měl jet asi. Už tam možná vydáme útok asi. Ještě tohle to aspoň vybudujeme. Pojď. Aspoň tam zadám útok. Tebe zadám sem. Bum. Nějaký prachy mi dejte. Říkám nějaký, ne všechny. Děkuju. Rychle doleva. Hybaj. Protože když teďka zautočíme vlevo, zničíme portál. Útok jistě. Teda odplata jistě přijde zprava. To je jasný jako facka. Pojďme, jeden útok, druhý útok, třetí útok. Všichni mají peníze? Jeden by neměl mít peníze, ano. Tenhle novej, ten blondětej, tamhle. Všichni jsou blondětý. Výborně, ano. Ano. To je... Démoni jsou špatný, mánu. Hýbejte se démonům, mánu. Rychle k portálu. Tomuhle. A rychle sem. Peníze. A rychle postavit tohle. Přepadávají peníze. Přepadly by peníze. Ještě aby mě přepadly peníze. Kdyby vás přepadly peníze. Co by říkali takové peníze, kdyby vás přepadly? Nemůžou přece říkat peníze nebo život. Člověk nebo život. A je. OK. Může dobrá. Nějaké štíty. Nějací farmáři určitě se taky budou hodit tady, že jo? Ein, zwei, drei, vier. Un, dos, tres. Ein, zwei. Ja. Tak jo. Jo, to je velmi pěkné, ano. Tady farbaří a vykopali spoustu peněz. Jsme bohatí. Velmi bohatí. Pojedeme se podívat doleva, jestli tam zničili už tu zpropadenou hnusnou věc, která pouští démony. Pojď, koníčku, pojď, je. Sraby! Už zdrhaj. Blesky na vás! Ten má helmu. Toho se bojím.
Plácni, portále, plácni. On nechce plácnout. Plácni. Já tě zapálím. Ah! Ah, hoří portál. Nehoří, ok, ale to nevadí. Hoří ti, co z něho vycházejí. Blesky hroby na tebe! To nevím, jestli funguje, ale... Budeme se tvářit, že ano. Myslím, že ne. Jako vždy. Zničen. Rychle postavme majáky. Jeden a druhý. A rychle pojďme doleva. Pojďme doleva. Ať jsme rychle vlevo. Tam jsme byli, sakra. Doktore, do obě strany. Levá, pravá. Pojďme napravo. To je velmi na opačné straně. Od leva. Ano, přímo. Přímo na opačné straně. Tak jo, pojďme se tam rychle přesunout. Který je to ten portál? To je to? Ano. Dík. Hoští. Hej, oni to zničili. Oh no. Oh. Ha! Zhyňte! Oh! Oh, to málem dopadlo velmi špatně. To se nešlo aktivovat. Hej, moje mince! Hajzle. Pro tentokrát máš ode mě povolení mi ukrást peníze. Ale příště, ať už se to neopakuje. Pojďte! Ježiš, vy jste chudý. Vy máte snad víc peněz, ne, Cházko? No, ale no se mi to líbí. Tak jo, máte štíty všichni? Nebo... Ano, všichni mají štíty. Dobrá. Tedy jo, sem půjdeme jo. A půjdeme dopryč jo, jo. Tak jo, jo, jo. Musíme, ježiš, jo, já nemám dostavenou loď. Oho, to je zrada. Zrada, byli jsme zrazeni. Naše námořnictvo není připraveno. Dělejte. Budujte mocné loďstvo, které nás přesune zase na další ostrov zkázy plný démonů. Otázkou je teď, ovšem velmi, velmi důležitou otázkou je teď, zdali má smysl se vracet. Zdali má smysl se posouvat na třetí ostrov, teda čtvrtý ostrov, protože nejsem si jistý, jestli to stihnu, jako na zimu se vrátit někam jinam. Na zimu člověk chce být někde v teplých krajích, že? Nebo minimálně někde, kde je zabezpečen, aspoň finančně. No a už jenom tady ta loď trvá tak extrémně dlouho postavit, tak jak to bude na čtvrtém ostrově, že to je ještě horší. Tudíž si tak říkám, těch dnů zase tolik nezbývá, než začne zima a já nestihnu vybudovat nějaký ekonomický takový polštář v podstatě, který nám jaksi zpříjemní ty chladivé dny a noci, abychom v bezpečí a ve zdraví hlavně teda přežili a mohli se radovat z dalšího postupu, no. Takže nejsem si jistý, jestli jít rovnou na čtvrtý ostrov, nebo se prostě nevrátit na nějaký ten první ostrov a nekoupit ty lučišníky rovnou. Protože plán by byl jet na čtvrtý, jakmile postavím loď, vrátit se na první, na zimu. Jenže s těmi pár zbývajícími dny, no, to nebude dobré. Já nemám peníze. Já jsem chudý. Farmáři. No proto, jako na zavolanou. Pukli peníze. Máš tak málo? No prosím, to je lepší. Co ty? Ježiš, ty jsi bohatý. Dej to sem. Výborně. Hoši, kam jdete? Ještě jsme neskončili. Ještě jsme neskončili. To koukněte, kolik toho je, tyjo, těch peněz. To jsou tak... Jsou to určitě dva měšce. Určitě dva měšce,
který budeme potřebovat plný na, na výstavbu lodi. A teď si vemte, že za pár dní přijde zima. Kolik je dní? 39. A zima je tady 48. To je 9 dní. Za 9 dní se tam nestihnu nějak, si myslím, ekonomicky ustálit, no. To je špatné. Tak uvidíme, jak se rozhodnu. Já nevím, no. Uf. Pravděpodobně se vrátím na první ostrov. Zdá se to být bezpečnější. Ty útoky tam budou stejně silný zatím, ale hold, to se nedá nic dělat. To budeme muset nějak přežít. Ale z tohohle videa to bude všechno asi už dneska. Já myslím, že toho je až až. Takže já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.